16. porážka v řadě, tentokrát bez střeleného gólu. Kde hledat příčinu? Já myslím, že tohle jste se asi ptali už 15krát předtím, ale těžké, nedáváme goly asi s šancí, s kterým bych normálně asi dával, kdybychom byli v nějaké herní pohodě. Pak člověk to jde vidět, že když ty týmy jsou v nějakém laufu, tak prostě dají goly z ničeho a my máme, myslím, že jsme měli dost těch šancí dneska na to dát 2, 3, 4 goly. A bohužel ty goly nedáváme, obdržíme občas laciné branky z našich chyb. Takže jedna z příčin je tohle, ale kdybych tady měl vyjmenovat všechny, tak to bude mozička. Když se podíváme na tu předvedenou hru, tak ten výkon také nebyl úplně ideální, nebyla tam taková, řekl bych, snaha přehrávat toho soupeře, ale jste hodně po rozích. Jak se tohohle vyvarovat a dostat se spíš do těch střeleckých, odkud se ty góly prostě dají dát? To kdybychom věděli. Ne, musím se do toho tlačit víc, i my beci z modré, nebo více zapojovat možná do toho útoku. Ať prostě máme víc těch střeleckých pokusů, klidně 40, a i kdyby to mělo být z rohu. A tak těžko se mi to říká, protože všichni to viděli, ten výkon. Dneska to podle mě bylo dost horší než předevčírem. Takže nakonec dokážu na to odpovědět, kdybych to věděl, tak to samozřejmě řeknu nám. Andrew, víc, pardon. Bych to potřeboval ještě dodělat. Ale nemám jednoznačnou odpověď. Jo. Ondro, když se podívám i na tu hru od Vítkovic, tak bylo vidět, že na vás jsou připraveni, protože ve středním pásmu to vypadalo, že hrajete 3-3 a najednou šli 2-1, ale to bylo snad 4krát za sebou ve druhé třetině. Tady je ta chyba ve vaší defenzivě. Já myslím, že oni hrají trošku jinak než ten první zápas, protože oni první třetinu, myslím, prvního zápasu, první třetinu jsme dobře forčekovali, napadali jsme, pak oni to změnili. My jsme na to zareagovali trošku později a dneska, to jsme si pak řekli po první třetině, taky zahrali něco jiného, hrali to jednodušeji. Měli jednoho hráče vytaženého, ten to protečovával, ale zjeli na nás plné rychlosti a pak jsme si to řekli. Ale myslím, že ta druhá třetina to bylo z obou stran ne, hurá hokej, ale bylo tam spousty ztrát, spousta šancí a mohly padnout 4 góly na každé straně. To si myslím, že to na nás tam podržel Maris Mitens, takže můžeme být rádi, že to bylo jenom 2-0. No, když se podíváme na tribuny, tak ono se asi nehraje úplně dobře při tom bojkotu fanoušků. Jak vy jste to vnímali na ledě, protože nahoře na tribuně to vypadalo, že se hraje juniorka? Takže bych se divil, já jsem byl rád, že lidi přišli. Děkujeme fanouškům, protože samozřejmě já se nedivím, když se vyhrává, tak tady bude vždycky plný zimák, a když ne, tak bohužel to tak je. Nic k tomu jiného nemám. No i tak prostě jako by se soustředili hlavně na hru, tak asi trošku zaznamená člověk, co se děje v tom kotli, že jo? Prostě, že něco není v pořádku. Jo, a myslím, že jsme stejně soustředili na ten hokej, protože nikdo nám z toho jinak nepomůže. My prostě musíme se stát toho dostat sami. To je jednoduché, protože 16 prohry je strašně moc a když člověk do něčeho nastoupí, to je, když má člověk 15 výher po sobě, tak jim to lepí, dává goly z ničeho. A my musíme prostě to přetnout. To jsme samozřejmě říkali po 5., po 10., ale prostě bohužel to tak je. A my se s tím musíme poprat. Ondro, co ten emotivní závěr, tam to bylo hodně až možná až za hranou. To jsem se zeptat asi aktérů, protože nevím, prostě ta frustrace vybublala. A je to tak. Je pro vás teď možná lepší, že přicházejí ty zápasy v rychlém sledu? Já si myslím, že pro každého je to lepší, když ty zápasy se hrajou obden přímo, třeba každý třetí den, prostě to lepší než čekat týden, dva. To už myslím, že by říkali v rozhovorech, to říkali brankáři Kovář a Rachovina, že prostě dělají pro ně. A je to prostě lepší být v tom tempu, to je samozřejmě. Jak vidíte teda vaší situaci? 12 bodů ztráta a 8 kol do konce. Pořád máme šanci a my tam se chceme vyhnout ze baráži. Prostě musíme utnout tady tu hrůznou šňůru a děláme pro to cokoliv. Možná to nevypadá, možná nás všichni odepisují, prostě chceme to zastavit a chceme se ještě poprat o to.